Chtěl jste mě vidět? Dostal jsem půlnoční nápad, jak rekonfigurovat astrometrické projektory. Doufám, že jsem vás nevyrušil. To je v pořádku. Je to složitá věc. Potřebuju pomoc. Váš způsob myšlení, novou perspektivu. Údaje. Proč se neposadíte? Raději stojím. Bude pohodlnější, když se posadíte. Pohodlí je irelevantní, máme práci. Dobře. Osvětlení je nedostatečné. Ale uklidňuje, nemyslíte? Po těch hodinách je ticho. Voyager nejsou jenom Jeffreysovy průlezy a nákladové prostory. Až skončíme, vezmu vás na holopalubu, zapneme si ktarijský východ měsíce. Je překrásný. Krása je irelevantní. Leda byste chtěl změnit podstatu naší spolupráce. Co tím myslíte? Individualita je pro mě sice nová, ale o lidském chování něco vím. Všimla jsem si vašich pokusů zatáhnout mě do jalového hovoru. A taky se vám rozšíří zorničky, když se díváte na mé tělo. Vůbec nevím, o čem to mluvíte. Návštěvu holopalu byste navrhl v naději, že se vytvoří romantická nálada. Jste do mě zamilovaný? No, myslím, že ne. Takže chcete souložit? Ne, nevím, jak vám to mám vysvětlit. Všechny tyhle složité obřady klamání. Nevěděla jsem, že stát se člověkem bude taková výzva. Vaše sexualita je obzvlášť složitá. Jako Borgové jsme neměli potřebu někoho svádět. Když jsme uviděli druh, který jsme chtěli, tak jsme ho asimilovali. Nicméně jsem ochotná prozkoumat svou lidskost. Sundejte si šaty. Sedma. Nelekejte se, já vám neublížím. Hele, tohle je trochu narychlo. Jen jsem se snažil... člen týmu, chápete? Asi bychom teď měli skončit. V pořádku. Až budete chtít pokračovat v práci, řekněte mi.